Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Výjimečné historické drama o střetnutí fanatismu s touhou po svobodě. Psychologické drama z cirkusového prostředí. Nebo filmovou veselohru o jednom nepromyšleném sňatku. Údolí včel, Trio Angelos a Poznej svého muže. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.